Konnichiwa, hi a nazdar, já jsem Lord Rohlík a je mi ctí vás přivítat u dalšího dílu RPG neboli rohlíkových pondělních glos. Dnes si něco málo povíme o provozu během svátků, na pár týdnů odložíme herní šílenost a projdeme klasické rubriky. Nebojte, žádná pauza se nekoná, budu se vám stále snažit dodávat 6 videí týdně, jediná změna je posunutí času z 18. na 15. hodinu. Další pěti změna se týká 24. prosince. To je den, kdy by měly být dvě videa. Jeden vánoční speciál, kde bych měl ukázat svou tvář za 1000 odběratelů, a Tekkit. Já přemýšlím, že bych tyto dvě videa spojil v jedno, abyste nemuseli potom hledat dvě separátní, ale měli jednu naraz. Ale tohleto rozhodnutí nechám na vás. Chcete spíše jedno video nebo dvě separátní videa? Napište mi to do komentářů a já o tom ještě popřemýšlím. Hledat každý týden nějakou hru, která by vyhovovala definici šílenství, je dost složitý úkol. Tak jsem se rozhodl dát tuto rubriku na několik týdnů či měsíců kledu, během kterých budu probádávat hlubiny internetu a hledat ty nejšilenější herní kousky. Místo herní šílenosti se ale dočkáte mého dalšího let's play z Minecraftu. Konkrétně se bude jednat o hraní na serveru vycraftito.cz, kterému bych chtěl tímto pomoci získat renomé a mohlo se tak stát skvělým odrazovým můstkem pro začínající let's player. A to je z informací vše. Jdeme na novinky. In space! Říká vám něco Eskadra Rogue? Jo! Máte doma plakát? Veče Anteliese? Já jo! Když zazvoní telefon, ohlásíte se jako Rudý 5? Ne. Pokud ano, těšte se, protože byla ohlášena nová hra ze světa Star Wars, zaměřená na vesmírné souboje. Bude se jednat o free-to-play střílečku, kde se proti sobě postaví až 15 stíhačů v legendárních strojích X-Wing a TIE Fighter. Všechny stíhačky by měly být přizpůsobitelné potřebám každého jednotlivého pilota. Takže snad půjde na bok lodi nakreslit nějaká ta tvílecká kost. Již teď se můžete na oficiálních stránkách hlásit do bety. Křídla do útočné pozice! Všichni jsme čekali, že se nám poštěstí si v tento zvláštní čas v roce zabojovat ve hře Star Citizen. Bohužel, vývojáři přišli s odkladem. Nás hráče může alespoň těšit informace, že byl celý modul posunut kvůli tomu, že prý to byl neskutečný paskvil, který nemohli s klidným svědomím předhodit nám hráčům. Na jednu stranu velice šlechetné gesto, na tu druhou nás mučí dlouhým a nesnesitelným čekáním. No, nedá se nic dělat. Jdu se teda ještě jednou projít po hangáru a prohlédnout si ty krásné, naleštěné lodi. Combat time and kills in more theaters than any other ship in the history of space combat. Battle tested in the harshest conditions, the Hornet has proven time and again its ability to withstand damage and still be able to dish it out. With all the punishment it handles on a daily basis, won't you think the new Hornet can handle yours? Honey, we got the ice cream you wanted. Thank you.
Anvil's new Hornet F7C. See your authorized ship dealer for options. O nejnovějším díle Rainbow Six už nějaký ten pátek nepadlo ani slovo. Až doteď, kdy jeden z manažerů prozradil, že nejnovější přírůstek z této již fousaté série neprošel kontrolou kvality a tak byl vývoj restartován. Upřímně jsem byl opravdu překvapen, protože to znamená, že hry od Ubisoftu skutečně někdo testuje, jestli alespoň trošičku stojí za zahrání. Kéž by tuto funkci zařadili i u konkurence. Moving into position now. Let's go! Tom Clancy's Rainbow Six Vegas 2. In stores March 20th. PEGI 18. Zombíci stále táhnou. A jak svědčí prodeje samostatné hry DayZ, tak ani složitější pojetí milionkrát zopakovaného tématu hráče neodradí. Zde se už hodí jen dodat, kdo se vleče, neuteče. Dnešní téma je jasné. Těšíte se na Vánoce? A v co pod stromečkem doufáte? Odpovídejte jako vždy do komentářů pod videem. Konečná, haj a nazdar, já jsem Lord Rohlík a vítám vás u... Vlastně to nemusím říkat, to už jsem říkal na začátku. No to je jedno. Vítám vás teda u toho let's playa, který bude na konci teďkon každého RPG. Jedná se o hraní na serveru, kde momentálně nikdo není. A je to server vycrafti.cz. Je to soukromý server, hraje zde dalších pár let's playerů. Za všechny budu jmenovat třeba toho Sklajna, Jamuli nebo Forska, nevím jak mám říkat. Já jsem se rozhodl, že v tuhle sérii budeme bydlet v džungli, takže ji tady hledám všude, možně i nemožně. Že bych něco našel, to říct nemůžu. Mám tady zapnutý tenhle tu konzoli nahoře v rohu, abych věděl například, jestli se netočím někde v kruhu a podobně, což už se mi tady samozřejmě jednou stalo. No a vy zatím můžete sledovat, jak hledám, prohledávám tyhle ty krásný, tyhle ty pískový pouštní duny, nádhera, že? No to je jedno. Nevím, jestli je na serveru ještě místo, to jsem se bohužel nezeptal, protože jsme řešili ovce a podobné věci.
Takže pokud jsem sledoval dobře náborový video, tak tam je podmínka, že musíte mít prostě nějakou kvalitu těch videí, samozřejmě. Hlavně jde asi o tu kvalitu zvuku, i když řekl bych, že video musí být adekvátně k tomu dobrý. O, přichází noc, drž hobu. Potom vám musí být víc jak 13, tohle pravidlo samozřejmě velice dobře chápu, protože mladší to je strašný občas a hlavně domluva je s nima těžká, protože si myslí, že dobijou svět a to se moc často jako nestává, že v 11 letech se podaří něco tak úžasného, abyste dobili svět. Což je samozřejmě nějaký hit na děti na YouTube, to je prostě jenom konstatování, že když toto do toho ostrova musím napálit, abych mohl vystoupit z toho, puc, no hurá. Vyspíme se. Takže, tak, to je další pravidlo. Samozřejmě pravidlo je i točit vůbec na YouTubeku videa. Což je taky jako docela logický pravidlo, že jo? A hlavně potom ještě slušně se chovat, což bych předpokládal, že bude dodržovat každý, kdo si jenom zapne v hlavě tu myšlenku, že by chtěl. Wow, creepři. Ovce. Že bych chtěl vůbec hrát někdy na serveru, tak bych řekl, že to je prostě logický, že se na tom serveru bude chovat slušně, nebude grífovat, nebude něco takového. No a potom si najít Gamescope Studios na YouTube. Popisek bude samozřejmě kanálu bude v, odkaz bude samozřejmě v popisku videa. A zkusit své štěstí, jestli budete přijati, nepřijati. Protože řekl bych, že to by mohlo pomoct celkem dost. Je mi docela líto, že Minuj někdy v poslední době neudělalo nábor dalších hráčů, když už je ten Reborn. Místo toho tam hrají staří známí, což já samozřejmě nikomu nevyčítám, to je jenom moje poznámka na okraj, že by to tam možná chtělo trošku oživit nějakou novou krví. Mrk, samozřejmě myslím hned na sebe, to je jasný. Tak. A vy mi zatím moc štěstí nepřinášíte, já chci prostě tu džungli. A nechci ji kvůli nějakým divným pohnutkám nebo tak, chci zkrátka z praktického hlediska, že zatím už jsme dělali všecko, že jo, bydli jsme pod vodou, teďkon na Xboxu, až mi přijde krabička, se vrátíme do našeho oblačného města, bydlíme v hoře, v Tekitu, že jo, v tom v hardcoreu zase bydlíme v tom klejovým biomu. Takže máme skoro všecko, na co se zamyslíme, jenom tam prostě chybí ta jungle a tu bych chtěl udělat z toho takovou challenge, jestli se mi podaří nějak pěkně to tam zútulnit, tu jungle, protože jak víte, tak jungle je opravdu jeden hnusný megabiom. A udělat z toho prostě něco pěknýho. No, jenže zatím já nahážím na, když jsem jel tímhle směrem a jel jsem až na nějakou vzdálenost asi, no zhruba jako je Xcode 3000 bloků, takže jsem nenašel absolutně nic. Našel jsem tam tunu biomů s břízama, s těma novejma, ne s těma novejma, kuník, s těma borovicema nebo co to je a podobně, což se mi absolutně nelíbí samozřejmě, protože jako co já s tímhletím, to dřevo se mi nelíbí, nelíbí se mi to, že tam může sněžit a že tam jsou houby, je tam tma a takhle, já chci prostě džungli. Pak jsem narazil na tunu hor, který byly fakt pěkný, ale jak říkám, v hoře bydlíme už v Tekitu a nechci se opakovat několikrát v rámci jednoho týdne v Let's Playích, takže to opravdu ne. Tak, a skončíme Tekit, tak možná o tom pouvažuju, ale zatím bych opravdu raději našel tu džungli. 3000 bloků, ty brďo, na xový souřadnici.
To už jsem to tady prošel křížem krážem staletími a absolutně žádný ten. Skončil jsem snad u každého hráče na zahradě a to jenom tím, že jsem prostě procházel různě, ale vždycky jsem našel nějakou tu. Tamhle je ta buglá voda, což je docela vtipný paradox, že se tam udělá takováhle kostkovatá bublina, ve které můžete normálně všechno dýchat a tak. Tamhle to vypadá jak podvodní hangár, což je taky vtipné. No a... No, mini tadleta, mini planinka. Klidně, ať je to takhle pidi ostrůvek s tou, s džunglí, já to nějak vyřeším, ale dejte mi džungli. Jak vidíte, tak jsem se s tou něco pozbíral už. Při návštěvě z Kleina jsem mu tam nechal dáreček, balíček. Takže opravdu jsem se činil. Hledám tady už asi 2 hodiny v kuse nějakou tu džungli. Což je jako docela brutus. No. Tady je tenhle ten, jako nevím, co si pod tímhle tím mám představit. Asi nejvíc zrušující část v tomto díle je, projeli jsme mezi ostrovama. Wow, a krávy. Tady jsou. No jo. Tohle díle je převážně informační, protože opravdu tady nechci jako nic zajímavého vytvářet. Hlavně to evidentně ani nestíháme, protože díl bude mít 15 minut striktně. Nebudu to nějak to, budu hodně hrát za kamerou, protože je to server. Na kameru budu dělat jenom takový ty věci jako možná ještě ten základ postavení toho domečku a podobně, že bude ještě na kameru, ale zbytek takový věci jako že budu dělat branch mine a takhle. To ne, bude vždycky jenom takový nějaký hlavní bod, středobod, co se vždycky slaví v Minecraftu jako událost. Takže postavení domečku, potom třeba když najdu první diamanty, tak ty budou taky ve videu. A potom třeba taky velký projekty jako je farma na to a takhle. A ještě takový designování, to tam ještě dám. Ale jinak dejme tomu rozšiřování toho domečku, když budu dělat takový to stromový město, tak to už si nechám radši mimo kameru, protože já když v hlavě mě napadne nějaký nápad, napadne mě nápad, ano, samozřejmě, tak ho musím prostě nějak zpracovávat a musím ho zpracovat hned, jinak je pozdě a já bych na to zapomněl a pak bych už úplně ztratil nic, to bylo by to velká škoda. Jak se strašně moc těším na zítřek, protože konečně budu natáčet Tekkit. Můžu vám říct, že uděláme trošičku pokrok, ale hlavně si ten díl strašlivě moc užijeme, protože vylezeme z naší nory na trošku díl a konečně si provětráme taky ty naše nohy a svaly, protože to bude potřeba. A když mluvím nohy, tak myslím průzkumnické nohy. Tak 10 minut. To je docela výhoda mít 2 počítače na nahrávání, jeden na nahrávání zvuku, kde vidíte i časomíru a jeden, kde prostě nahráváte ten obraz. Nevýhoda je potom to synchronizovat, ale to se nějak spraví. Ježíš, kež by teďkon tady vyrostl takhle veliký ostrov, který by byl jenom jungle, nic víc, nic míň. Od tebe Minecraft, blbej squid. A teď jako co mám dělat? Oh my god. Nesnáším squidy fakt. No jdeme si tamhle. Ale můžu se tady schovat pod to? Nemůžu, protože tam pod tím nic není. Fakt, ty byly díky squide. Doplavu tamhle na ten ostrůvek nebo si tady postavím? Postavím si. Tak uděláme si ještě tady takhle, super. Mně dochází už dřevo, což je taky super, měl jsem asi... No, moc ho nebylo, to je pravda. Měl jsem asi tak půl staku, ale
stejně. Tak a my pokračujeme dál v naší cestě. Epic Journey of Lord Rohlík. Tak. Velice zajímavé. Velice zajímavé. Aha, dobře. Tam jsem viděl možná opuštěný dole, nejsem si úplně jistý. Jestli to byly opuštěný dole nebo fortress. Tady uvidíte můj krásný kličkovací skill mezi... Stačí jeden blbej lilipet, jo. Ježiši Kriste, no dobře, tak jdeme zase chvilku pěšky, ať si užijete trochu i tý pěší chůze. Za nezdárným a neviditelným a neexistujícím evidentně cílem. Teď jdu zase na sever, ty brdě, to jsem šel celou dobu na sever, sever, východ, tak. Na východ chci, děkuji. Tak, co tu máme? Máme tu obyčles, což je teda vážně super, jako. Máme tu slepici, což je ještě lepší, protože je nám k ničemu. Kdyby aspoň dala vajca. Jenže ona nedá vajca, musel bych tu ničit státek tyrý 5 minut. A zase nám přichází noc, což taky není dobrý. Takže. Ty brdě, to bude hodně dobrý teda. To bude hodně kvalitní let's play, protože opravdu celý díl jenom chodit, to mi připomíná trochu sklejnovou výzvu hardcore. Ne, proč ty vysoký stromy nemůžou být ty krásný džunglový hnusy? Tak si aspoň tady užijeme trošku Tarzan boy. Wow. Au, dobře, tak nic. Království za koně. Fuck. Dobrý, no. Tak jo. No nic, já se tady s váma rozloučím. Absolutně nic jsme nenašli. Jukněte se opravdu v popisku na kanál Gamescope.cz nebo tak nějak. Bude prostě odkaz v popisku. Je to velice zajímavý kanál. Myslím, že má potenciál stát se ničím víc. Než jen pouze nějakým zapřednu někde ve vodách průměrnosti. A jsem velice rád, že mě na server vzali. No, ale to už zase kecám o ničem a melu prázdnou slámu, zatímco jo, tady jsme úplně ztracený. Takže se mějte krásně, skladejte básně a u dalšího dílu našeho let's play ze hry Minecraft a se uvidíme zase příští pondělí. Zombíci stále táhnou a jak svědčí prodeje samostatné hry DayZ... Bože můj, proč je takový blbec? Zombíci stále táhnou a jak svědčí prodeje samostatné hry DayZ, tak ani složitější pojetí milionkrát Zombíci stále táhnou a jak svědčí prodeje samostatné hry DayZ, tak ani složitější... Jak jsem to řekl, to složitější zas, ty vole. Rohlíku, vstávej. Zombíci, řekni to takhle ještě párkrát. Zombíci. Zombíci stále táhnou a jak svědčí prodeje samostatné hry DayZ, tak ani složitější pojetí milionkrát zopakovaného tématu, tak by si to mohl přečíst, než to začneš číst, vole. Rohlíčku, takhle ti to nepůjde. Už jsem chtěl říct stále hnátou. Úplně jsem viděl, jak mi to jde z pusy, tak... Ne.
Zombíci stále táhnou a jak svědčí prodeje samostatné hry DayZ, tak ani složitější pojetí milionkrát zopakovaného tématu hráče neodradí. Zdá se... Jo, zde nezdá se.